Hezký den vám přeju. Pro dnešní reportáž jsem si vybrala, nebo respektive pro dnešní téma jsem si vybrala oblast Windmill, což je v Brixnu, to je na jihu Londýna. A budu mluvit o 15-minutových městech. Proč jsem si vybrala tuhle oblast? Možná je to proto, že abych vysvětlila těm, kdo nevíte, co jsou 15-minutová města, ta koncepce, tak je to takový příklad. Londýn, stejně jako všechna velká města, stejně jako Praha, ta velká velkoměsta byla napojená z malých původně městeček, že jo? V Praze známe Podskaláci a Vinohrady a Nuseláci a tak dál, prostě Žižkov a vlastně všechny ty čtvrtě byly postupně připojované, nemluvě o těch potom dalších vzdálených, co se nabalovaly a na to vlastně původní vrchní město správní. A tady je to stejné, to všichni víme, že jo, Westminster a tak dál, tohle je také jiná oblast. Takže tady je toho oblast, tady je vlastně, vidíme ten windmill, což je vlastně mlýn, větrný mlýn. Dneska je větrno, teďko zrovna teda nefouká nic, ale jako taky je větrno stejně jako u vás. No a ten mlýn už teda se netočí, máme, jak víte, už jiné Green Dealové větrné mlýny a Británie jich má spoustu. Takže dneska by mohlo být hodně elektřiny, protože je vítr, který mimochodem, co tak vidím, tak se už tak nějak stěhuje i k vám, že jo? No a takže tadyhle ta oblast, ten mlýn to vlastně trošičku ukazuje. Je tady od 19. století a je takovou symbolikou pro tuhle oblast, protože to byla venkovská oblast, jo? Která měla vlastně, i když je zhruba nějaký 3 míle od Charing Cross, což je v podstatě, jak všichni víte, kousek od Trafalgar Square a vlastně od Whitehallu, což je vlastně oblast, kde sídlí vláda a tak dále, ministerstva, tak přesto vlastně měla v podstatě vlastně daleko blíž ke Kentu, Surrey a tak dále, prostě k těm dolním oblastem, dole vlastně pod Londýnem, jakoby na jih, teda říkám dole. V podstatě to tady fungovalo jako vesnice, byly tady prostě ještě i další mlýny a nějaký další oblasti. To všechno vlastně už postupně lehlo časem a z tohohle tady zůstalo vlastně jenom tohle muzeum, kde se můžete přijít podívat. No a v podstatě vlastně jakoby takový, když se udělá takhle okolo, tak vlastně působí to tady jakoby taková malá vesnička, i třeba domky, rezident a tak, rezidentský prostě obyvatel, co tu bydlí. No a takhle to vlastně funguje. A to se přibližuje k té koncepci. Ale samozřejmě vlastně je to už oblast Londýna a vlastně s tou vesnicí to nemá nic společného. Když si tady chcete jít nakoupit do nějakého krámku, no tak vlastně nemá to krámek, nemá to takovou tu nějaký náměstíčku nebo něco jakoby a tak dál. A musíte jít vlastně až jakoby řekněme k metru, k Brixnu, anebo vlastně na cestě vlastně kousek je třeba, nevím, Tesco, Lidl a tak dál. A pak spousta obchodů, ale vlastně nefunguje to samozřejmě jako vesnice. A teď se přibližujeme k tomu konceptu. Ty původní koncepty, vlastně vtipný je na tom to, že ty 15-minutové města, vlastně ten koncept základní má připomínat úplně původní koncepty. Jo? Původní koncepty, kdy vlastně byly nějaký, že jo, jak se lidi vyvíjeli, že si udělali tlupu, že jo, žili v té jeskyni kolem ní, něco, pak už byli chytřejší, šikovnější, začali si stavět domečky, dělali si osady, pak vesnice, pak města a tak dál. A teď jsme doma, že jo. Takže, a tak to fungovalo, že jo, měli jste nějakou vesnici, tam měla nějakou náves, tam vlastně jste všichni tom, viděli jste prostě v té vesnici, kde kdo je a došli jste tam. A proto 15-minutový města, neboli oblasti, abyste vlastně do 15 minut byste měli dojít pěšky nebo na kole, ale ideálně prostě pěšky, za kratší dobu na kole a tak dál, se dostat vlastně k nákupu, čili nakoupit si. Neměli byste to mít dál než těch 15 minut chůzí teda, takovou střední pomalou. Nakoupit lékaře, všechny vlastně, které potřebujete, ty minimálně základní, podle mě jako i nemocnice a tak dál, veškeré ty služby, plus vlastně veškeré úřady, které ale vlastně, ty v tom nejsou tolik zmiňovány, ty úřady, to je zajímavé a to je z toho důvodu, že Británie ještě je napřed před Českem v digitalizaci státní správy, jo, to, co tam vidíte, co tam šudlají v Česku, jako snaží se, ale nic moc, jo. Což má ale taky své nevýhody, to možná pojmu ještě zvlášť digitalizaci, zvlášť starší lidi jsou už hodně naštvaný, že si musí pořád pamatovat různý jako hesla, který se pořád mění, že pořád je všechno online a ty úřady vlastně už se opravdu jako stahujou a tak dále. Na jednu stranu je to efektivnější, protože vlastně tím pádem nemusí sídlit v Londýně,
A třeba svencík, jo, kdo jste v Británii, tak víte, že řidičák se řeší, řidičák pas, vlastně nic neřešíte, všechno řešíte vlastně buď poštou nebo prostě online, pas vám vždycky přijde pas vám přijde poštou. Když měníte řidičák, tak prostě si vyplníte formulář, když měníte adresu třeba nebo cokoliv na řidičáku, tak si vyplníte formulář buď online, anebo to pošlete poštou a oni vám pošlou prostě nový řidičák s těma novýma aktuálníma údajema. Pokud je tam potřeba něco platit, tak to taky můžete vlastně udělat online přes ten formulář anebo na poště, že jo. Takže vlastně to v podstatě, a to už funguje teda strašně dlouho, k tomu se přidala, přes tu poštu přidalo se k tomu online. Takže takhle vlastně to vyřizujete a vůbec tam vlastně nemusíte jako chodit. Já to takhle řeším, už jsem měnila řidičák asi pětkrát, tak ne pětkrát, jenom třikrát. No a takže velmi vlastně jednoduchá věc. A když se ptáte, co máte udělat s tím starým řidičákem, tak vám napíšou, že jste sami zodpovědní za to, že si ho přestřihnete a nebudete ho používat. Jo. Taky funguje taková určitá důvěra v ty občany. Ten mix ještě tady v Británii, což třeba v Česku mám pocit, že ne. V Česku jsou odpad, což také vidíme na panu premiérovi, který říká, že který jako přesně a panu Rakušanovi, a který ví, že jako půlka obyvatel jsou nějaký šváby a kreténi a dementi. Takže to tady není. Jo. Tady jsou prostě respektovaní všichni občané, i ti, kteří mají jiný názor než vláda. To je jiné, no. Takže, a myslím, že to také souvisí s těma 15-minutovýma městama trošku. Už jenom v tom, že vlastně, čili hodně věcí se předpokládá, že se stejně digitalizuje. Čili vlastně ty úřady ani úplně nejsou, jako asi zůstanou nějaký radnice, to jo, aby tam nějaký ten bod byl, hlavně pro lokální věci. No ale vlastně, jak říkám, hlavně doktoři, infrastruktura, jo, a tady to, co jsem ukazovala tady vlastně, nebo ukazuju teď v tom parku, tak třeba tady v tom Windmill bych řekla, že je taky vidět, tady takový park, kde vlastně tam vlastně skupinka lidí dělá jako tai chi, tam je vlastně dětský hřiště, takže i vlastně tohle to má, takovýhle oblasti mají být součástí těch 15-minutových měst, čili vlastně, že byste měli zase dojít do nějakého parku nebo do kusu přírody. Británie teďko tady v Londýně zase se v jedné části Londýna se bude budovat, nebo někde se i bude budovat znovu a někde nově, jak se tomu říká, jakoby přírodní koupaliště, ale přírodní, ne to umělý, jo, že se tam budou moc lidi i koupat, protože třeba, kdo znáte, teď mi to vypadlo, no, v západním Ruislip, tak to je sice jako oblast, jo, že tam máte hezky a máte tam beach, jo, máte tam prostě fakt pískovou tu, ale vlastně je to kačák a nesmíte chodit do té vody, protože to je nebezpečný, jakože tam je vlastně jako bahno, není to vysypaný, ale máte to na břehu tu pláž, ale nikdo nesmít, když se všichni hrajou v těch plavkách na tom a nemůžou jít do toho, tak jako vtipný, tak tady je to ne, tady by to opravdu mělo jako být a hlavně si myslím, že to je proto, že jsou teďko ty horký léta, ještě se předpokládá, že budou, že Takže to je vlastně ta oblast těch 15-minutových měst, jo, že musíte mít všechno. Všechno kolem bydlení, všechno kolem nákupů, všechno kolem doktorů, lékařů a pak samozřejmě všechny takový ty, já nevím, kadeřnice, prostě služby a plus řemeslníky a plus samozřejmě prostě mít nějaký jakoby volnočasový aktivity a taky kus přírody, aby to bylo teda jakože eco-friendly. No a teďkon jakýsi návrat přírody, pokud o něm můžeme mluvit. Což vlastně zní hrozně hezky. Je to v podstatě úplně původní, přirozená koncepce, která vlastně kdysi fungovala a kterou vlastně ta globalizace docela vyřídila, jo. Protože zrovna když se jako díváte, tak si uvědomujete, kolik vlastně míst bylo zastavený developerskýma projektama, kolik vlastně malých obchodníků v podstatě krachuje a tak dále. Takže to je jako hezký, že se to bude dělat. A teďko řeknu, takže mně se vlastně ten koncept líbí, já jsem z Chebu, kde vlastně fakt člověk za 15 minut dojde všude a myslím si, že většina měst tam je, teda tam akorát teda moc nejsou, tam je takhle, je tam velký problém s lékaři, jsou tam, jich tam jako relativně dost, ale prostě pořád nestačí. A takže tam jsou spíš problémy kolem zdravotnictví a nějaký další věci, ale hypoteticky všude si dojdete fakt do 15 minut. Já moc nechápu jako lidi, co tam mají vůbec jako auta, kromě pendlerů, který opravdu, jako když jedete ve 4 ráno, ještě pracujete na směny a ještě jako by třeba v oblastech, protože ne všichni pendleři dělají v montovnách za oponou, jsem chtěla říct, ještě není opona, myslím, jak se mu říká, hranice, za hranicí. Nedělají jenom v těch montovnách, ale dělají třeba v různých penzionech, nějaký pokojský a takovýhle. Takže oni opravdu jezdí na různé směny a i do různých oblastí, kde vlastně se nedostanou. Takže jako jediný podle mě, kdo má právo mít v Chebu auto, je pendler.
A ty ostatní jako asi možná jo, ale tak maximálně jedno v rodině a tak jako fakt jenom pro emergency. Takže, nebo v těchto těch oblastech. Takže jako mě to třeba úplně nevadí, v tomhle vidíte, jako že mám asi odporný levicový sklony, moc se omlouvám všem pravičákům, který budou teď trpět, jo. Ale přiznám bohu, že jinak jsem pravicová. Takže do tohohle momentu se mi to líbí, jako že by se to vrátilo těm živnostníkům, ta oblast a tak. Jo, že co se mi vlastně líbí, že by se to vrátilo a tak. V čem je háček? Jo, takový, jako háček je v tom, že se obávám, že ten projekt úplně nepočítá vlastně s tímhletím spíše pravicovým. Protože ty 15-letý města, to je fascinující, že se na to můžete podívat pravicově i levicově. Když se na to podívám pravicově, tak si řeknu, hele, to je super, že jo, konečně dáme pryč tu příšernou globalizaci, prostě vrátíme ty malý obchůdky, ty živnostníky a prostě spíš vlastně budeme ty, jak se jmenuje, vlastně podporovat místní podnikatele, jo, ne prostě nějaký ty příšerný promyslový zóny, kde si prostě vystavíš všechny ty montovny, gigafaktory a prostě ty odporné jako věci, kde se využívají, jo, třeba v Chebu. Fakt by mě zajímalo, jako kolik lidí, prostě přece, když budete jste chybák, tak když už budete dělat v montovně, jak nepůjdete do průmyslové zóny, omlouvám se, že dávám příkladem Cheb, jo, samozřejmě i jiný města, tak nebudete dělat do montovny, když si prostě zajdete kousek dál, máte prostě dvojnásobek, jo, prostě třeba Cheb, chodej kraj, jo, tadyhle přijel generál, že přijel do chudýho kraje. Samozřejmě, že po něm v Chebu hodili vajíčko za 7 korun, protože prostě pendleři vydělávají víc než řada lidí v Praze. Prostě Chebu plat v Chebu prostě pod 2000 euro za měsíc dělá málo který pendler a plus k tomu dostávají vlastně Kindergeld, což jsou přídavky na děti, velmi štědrý. A teď ty děti ani nemusí chodit jako tam, takže jako do školy. Takže jako a v podstatě neoficiální statistiky víceméně ukazují, že zhruba půlka pracujících v Chebu skoro až dojíždí do Německa za prací. Takže do té průmyslové zóny se vlastně naváží lidi jako odinu, třeba z Mongolska, z Ukrajiny. Ne, že by tam nepracovali. Jo, místní třeba, který nemůžou kvůli dětem nebo prostě nemají to auto k dispozici a tak dále, prostě jsou různý důvody. Takže ne, že by tam nepracovali, ale ty slibované pracovní místa pro ty místní, kterým se tyhle ty průmyslové zóny vlastně v těch tom pohraničí odůvodňou, vlastně v podstatě jako tenhle argument vlastně padá úplně totálně. Takže, ale samozřejmě nepadá ta ekonomická tajo. Takže teď tam samozřejmě dělají Ukrajinci, zlepšili jim aspoň podmínky snad, co jsem slyšela, protože předtím je tam vykořisťovali dost hnusně. Teďko naštěstí, to jim zase jako fakt přeju, jo, protože teď už je opravdu musí normálně vlastně platit a mají jako výhody tam konečně, takže protože předtím fakt byli jak otroci ty Ukrajinci, jo. To bylo opravdu hnusný, jo. A nikdo se tam nad tím mimochodem vůbec jako nezaobíral, jo. Ani ty slavní Piráti a KDU a tyhle ty všichni, ani ty co dělají jako sociální věci, tak ty nikdo, myslím, že na to pekli, jo, se tam to vůbec nezajímá jako a tak dál, jo. Takže asi takhle. No. A to bych řekla, že byla asi jakoby nejzásadnější věc, která kolem toho byla. Čili, jako já jsem si vždycky říkala, super, kdyby vymizely tyhle ty příšerný průmyslové zóny a naopak vlastně, aby se tam vrátili vaši skutečně prostě nějaký skuteční průmyslníci, který opravdu jako fungujou, jo, protože třeba v tom Chebu taky vlastně bývali opravdu, byli, nebo nejen v Chebu, v Aši a tak, to byla vlastně docela slušná a slušně rozvinutá průmyslová oblast, jo. Jednak vlastně když bylo Německo, se tady smějují, zase on tady totiž vyběhá pejsek, tak jenom zase tady usmála. Takže vlastně jakoby nejdřív za Němců a pak vlastně ale i za Totáče v podstatě i komunisti tam vlastně drželi ty potom vlastně ty místní, ty, že jo, SK. No ta už samozřejmě neexistuje, že jo, ty v 90. samozřejmě zničená, rozkradená, já nevím co všechno, nevím. No prostě klasika. Takže jako určitě ty 15-minutový města v tomhle, kdyby byl ten pravicový koncept, že se to vrátí, že se to všechno zruší, stejně vlastně do určitý míry se počítá pořád vlastně s tím, že budete fungovat online, čili vlastně, že si budete posílat ty věci online, že budete dostávat, takže vlastně nebudete odříznutý, čili dobrý. Jo? A plus vlastně bude podpora těch řemeslníků, krásný. Mně se tohle to hrozně líbí. A v čem je teď háček a proč třeba protestujou vlastně to? Problém trošku je v tom, že 15-minutový města vlastně iniciujou spíš, abych tak řekla, levičáci, liberálové, jo, než pravičáci. A v tom je asi trochu háček. Háček je například v tom, že v Británii teďko je ten koncept 15-minutových měst,
A už se zkouší. Zkouší se na některých městech a dneska například Oxford nebo další města, taková třeba, která jsou spojená s českou stopou, což je Southend-on-Sea, což je vlastně jakoby k kanálu, k Dovru, směrem, no k Dovru, no jakoby vlastně zhruba tam tím směrem od Londýna. Tak asi hodinu cesty vlakem od Londýna, jo. No a mimochodem to město asi znáte, je spojený s Baťou. A to je docela zajímavý, protože Baťa měl taky svůj koncept měst, jo. A já to nechci rozebírat, protože už mám zase to video strašně dlouhý, jsem chtěla udělat 5 minut, jako jo. Ale když mě to přijde docela zajímavý, jakoby, jako téma. No takže Baťa vlastně, že on všude vlastně přece kdy přišel, tak nejenže stavěl továrnu, že jo, ale stavěl i ty budovy pro svý zaměstnance a vlastně i tu infrastrukturu a vlastně měl jakousi vlastně politickou ideu, jo. Takže mě tam přijde hrozně zajímavý, že oni v podstatě a že zrovna tohle město, kde doteďka je mimochodem takové jakoby památník nebo je tam jako muzeum Baťovo, jo. On tam vlastně podnikal, už to tam není teda, ta továrna a celá ta koncepce, ale vlastně zrovna tohle město se rozhodlo, to mě přišlo zajímavé právě do toho. Myslím, že asi na aby bylo to splňovalo ta koncepci 15 minutových měst, tak ono bude rozdělení asi na 8 částí, myslím. Já vám to ještě upřesním, z toho udělám ještě reportáž v budoucnu, protože mi to přijde docela zajímavý. Takže oni vždycky ty města rozdělí. Jo. A dneska třeba v Oxfordu je ale demonstrace proti tomu. Teď jsem se zase skočila do Oxfordu teda. Protože řada lidí protestuje proti těm 15-minutovým městem. A já vám řeknu ještě právě proč. Mě tam, a spojím to právě s tím, že tam vidím ten trošku problém, že ten koncept dělá levice. Když čtete o těch 15-minutových městech, tak oni vlastně... Je tam vlastně takový trošku problém v tom, že oni moc vlastně nepočítají s tím, že ty věci a to město, že si to budou skládat jaksi ty lidi, jo. Ta koncepce vždycky počítá s tím, že se třeba vystaví tolik a tolik nových jakoby domů. To tam je vždycky, jo, že to vlastně reflektuje nějakým způsobem ty domovy. Takže se vystaví domy, bytový komplexy a tak dál, jo. A vlastně budou se tam, kde něco není, tak se to vlastně přestaví, bude se to samozřejmě dělat, alespoň ta koncepce je taková, aby to bylo citlivý vůči vlastně těm různým a jednotlivým jako tomu už té infrastruktuře, která tam je, tak to co je, tak se jakoby vylepší, něco se přestaví. A ten problém je, že to vlastně vždycky počítá s nějakým, buď že to budou dělat samotný ty radnice, anebo nějaký developer, že jo, samozřejmě, kterýho se najmou a tak dál. Vlastně v podstatě vlastně je to taková z mýho úhlu pohledu jako socialistická výstavba sídlišť. Jo, připomíná mi to prostě výstavbu sídlišť, kde se vždycky, třeba že jo, v Chebu jsou prostě, no jich je tam asi víc, ale takový dvě hlavní, co se potom stavěli, co pamatuju, že jo, Skálka, Zlaťák, převeďte si to na své město, že jo. Takže prostě, protože do toho pohraničí potom se stěhovalo hodně lidí, že jo, nejdřív ty darebáci, prostě taky, co jste potřebovali i odsunout, ale potom už je jakoby další. No a tam vždycky, když tam, aby se stěhovali ty nový rodiny, jak se tam vždycky postavili, no a k tomu, aby to tam bylo, že tak se vždycky udělala škola, no což vlastně těch 15 mrtvých měst samozřejmě má být taky, takže se udělala vždycky nějaká škola, pak se tam dali vždycky nějaký středisko, nějaká poliklinika, pošta, sámoška, jo a vlastně takže v podstatě, jako mě to připomíná vlastně ten socialistický koncept, ty 15-minutový města mě připomínají ten socialistický koncept těchto sídlišť, jo, abych řekla pravdu. Takže v tom mě to připadá vlastně jako hodně zajímavý. A právě mě to trochu děsí, protože já v tom vlastně vidím ten komunismus, jo. Co by mě na to mělo nebo nemělo děsit, tak je to, že vlastně je to logický, jo? Je to v podstatě vlastně, když si vzpomeňte, řada lidí se do těch sídlišť stěhovala ráda, protože prostě tam ta infrastruktura byla, ty domy byly nový, že jo? Měli tam ty výtahy a tak dál a tak dál. Máme z toho i různé jako seriály, jak někdo byl nejdřív proti a pak byl celý jako nadšený, že tam bydlí a tak. No takže v podstatě takhle to... Nevím úplně právě, jestli teda se proti tomu nějak jako... Tady zase ukážu vlastně druhou část toho, jestli se proti tomu
protože prostě některým lidem to asi bude evidentně vyhovovat, jo. Ovšem, co teda mě třeba ty sídliště jako děsí, protože vlastně jak se potom začaly stavět, dneska jich je hodně, tak je to přijde děsivý. Já to vidím ty králíkány, já to nesnáším. Mám ráda jako malý domky, vesnický koncept a tak dále. Takže jako vlastně z toho původně je zvláštní fakt, jak řeknete jednu nějakou ideu a můžete se na ní podívat pravicově i levicově a najednou to vidíte jako úplně jinak, jo. Já prostě nevím, jo. Já jako ten koncept, tak jak oni ho říkají, tak jak říkám, mně se líbí. Akorát, že vlastně já si tam představuju ty vesničky, ty domky a vlastně ty přirozeně prostě jo, tu infrastrukturu přirozeně prostě rozvíjející se, ale prostě vypadá to, že spíš vyhrává levice, která si představuje spíš vlastně takovou tu socialistickou výstavbu. A v tom je to, řekla bych, asi máme to jiné vidění. No a ti, kteří právě se také děsí té socialistické výstavby a těch stávků, no. A co tam jakoby vidějí? Jednak vidějí trošku problém v tom, nebo varujou v tom, že pozor, až bude příště zase nějaká pandemie, nebo až nás budou chtít zavřít a kvůli Green Dealu a tak, tak nám vlastně řeknou, hele, tohle je jako hrozný, tohle je jako děsivý, roznáší se nějaká infekce, anebo prostě budete mít třeba povolenky na to, jo, udělají, vlastně vidí v tom to, že se udělají hranice toho měst, těch měst, těch 15-minutových a vy vlastně nebudete moc v určitých třeba momentech za ně, jo, třeba nebudete mít povolenku vyjet se svým autem, jo, nebo třeba, že budete mít určitý počet povolenek za měsíc, kdy budete moc vyjít nebo vyjet pryč, pak se šíří například to, že do budoucna se počítá s tím, že by byl koncept toho, že se musí zmenšit objem nakupovaného zboží. To znamená, že v těch 15-minutových městech by se třeba, že by na jednoho obyvatele bylo, že si každý může koupit 8 kusů oblečení za rok, anebo 3 kusy oblečení. Těch 8 mi přijde norma, jako popravdě řečeno, to snad ani nevyužiju 8 kusů oblečení za rok, to je strašně hodně na mě, ne? To je prostě, to ani nevím, co bych si koupila. Já jsem přemýšlela, co si tak průběžně za rok kupuju. Já si kupuju tak, no 5 věcí max. A to možná do toho klidně ještě započítám spodní prádlo. Takže asi tak. Čili jako nevím, no. Protože je fakt jako, že některý lidi jsou schopní si kupovat strašně věcí. Úplně jako nechápu na co. Takže podle mě 8 věcí za rok by bylo jako celkem cajk, jo. A hlavně já třeba osobně mám takový heslo, že když si, než si něco koupím, tak vždycky už něco vyřadím. A když nic nevyřadím, tak si prostě nekoupím. Jo. Ale to je moje koncepce, jako tu někomu necpu. A protože aby se člověku neplnila skříň, že jo, a většinou spíš máte ještě jakoby z minula, mám spoustu věcí, které jsem si kupovala taky, jako když jsem měla pocit, že si musím toho koupit hodně. Takže 8 kusů za rok mi nepřijde zaž tak úplně špatný, co mám trošku problém, s tím mám problém spíš v tom, že si myslím, že by k tomu člověk měl dozrát tak nějak sám, jako jsem k tomu dozrála já, a neměl by být k tomu nucen jako někým, nebo nějakou digitální peněženkou, kde se projeví, co jste si koupili. Nevím úplně jako, jestli budou, anebo jestli budou nějaký jako šatenky, jako byly za války, my vždycky babičky vyprávala, měli jsme šatenky, tady taky byly šatenky vlastně takové. No a nevím, těžko říct, jo, ale v tom pak ještě jeden koncept, který je jako přísnější a tam jsou že 3 kusy za rok, jako jo, oblečení. A to jsem se trochu vyděsila, protože to si koupíte 2 ponožky, 1 svetr a hotovo. Jo, jako to si myslím, že už je jako hodně přísný, jo. Já nevím, ale jestli, to jsou třeba věci, které kolujou na internetu, mi se to zatím nepodařilo najít, z kterého zdroje oni jako čerpají, jestli to je teda pravda nebo ne. A takže to jsou věci, které se třeba jakoby bojí, že vlastně v těch 15-minutových městech, že bude snadný je pak ohraničit a vlastně, že se nebude moc z nich jakoby třeba, že do budoucna eventuálně může být ta možnost, že vlastně v nich budete zavřený, že nebudete moc, no, že, jako, že budete vlastně spolu s tou digitalizací, že budete vlastně jakoby i víc hlídaný a tak. Nebo líp hlídaný. A i v těch 15-minutových městech. Takže proto vlastně se ty lidi bouří a dneska je právě v Oxfordu je velká demonstrace kvůli tomu. Nebo velká, uvidíme vlastně, kolik lidí na ní bude. Je od 1 hodiny dneska,
což je tak nějak, já to zrovna teďko natáčím, takže zrovna teďko nějak za chvíli začne. Takže já vám to tam potom ještě k tomu videu přidám, nebo to vám dám zvlášť do videa. Takže abych to takhle vysvětlila, jo, čili a mě osobně zase, jestli jako tohle, tyhle věci jsou nebo nejsou, těžko říct, když jdeme do minulosti, tak každé město taky mělo vlastně hranice, brány, jak říkám, v mým rodným městě vlastně jsou pořád ještě městský hradby, kousek vlastně naproti divadlu tam, no kdo znáte Chépale, nebo prostě v každém městě, který vlastně fungoval, kromě třeba měst jako Havířov a těch dalších nových, tak v podstatě jsou všude vždycky jako městský hradby, že jo, nebo i po Praze, kdy jdete tak jako pomyslný nějaký, nevím, jestli tam ještě jsou hradby, ale jsou vlastně, jakoby dají se na mapách vyčíst ty hranice městských částí a tak, jo, takže takhle nějak budou vypadat asi ty městečka potom, jak tady procházím. Ten windmill, je to jako zajímavý, ale asi jo, no. Takže tak, no. Hele, ten vítr už není, on byl takový vítr, tak on už asi odletěl k vám teda. Takže jsme vám teď asi poslali ten vítr, protože byl fakt vítr. A už je jako cajk. Ještě tady někdo něco vrtá, nebo tak. Tak se. Dobrý, přestaň. No, takže to je asi tak nějak všechno, co bych vám těm městečkám chtěla říct. No, prostě, jak říkám, jo, pokud by se nechali růst organicky, jenom se to nějak lehce to a nechali, dali by se třeba jako, ať si lidi třeba někde vybudujou a nějak by se jim třeba ulevilo třeba v daních nebo něco, aby se vybudovali svoje městečka, tak by to bylo dobrý, jo, s nějakou jakoby třeba pomocí architekta, ale ono to bude dělaný jako centrálně řízený a já bych řekla, v tom třeba vidím ten problém já, jo, jo, jestli se v těch městečkách budou zavírat pak lidi jako za městskýma branama, jako to kdysi bývalo, že jste museli být povolení, abyste mohli dojít do zakázaného města, tak jo, nebo se tam budou vybírat cla mezi jednotlivýma městečkama, jako se to kdysi dělalo, já nevím, jo. Jo, to je to, čeho se jako bojí ty lidi, proti čemu protestujou. Těžko říct, jo, jako normálně bych řekla, hele, blbnou, jako jo, proč by někdo někoho někde zavíral, proč by někomu někdo říkal nějaký oblečení, prostě proč by někdo někomu řešil, za co, kdy, kde a jak platí za účtu, kdo by, proč by někdo někoho šmíroval. Co na to říct, jo? Jako před pandemií bych jako řekla, hele lidi, neblbněte, prosím vás, taky už vidíte čerta za každým rohem, jo? Ale jako dneska už si to netroufnu říct, protože jsme zjistili, že možný je úplně, ale úplně všechno. Takže jako nedá se vyloučit už vůbec nic, takže tak, no. Čili to je prostě, já rozumím těm jejich obavám a uvidíme, no. Protože prostě, jo, bojí se, že když se to spojí ještě s těma různýma místníma kontrolama, že vlastně v těch městečcích potom, kromě třeba dopravy, jako zásobování a tak, nebude možný třeba opravdu jezdit, že budete muset fakt chodit, nebo jezdit, nebo jenom jako MHD, no prostě, že lidi přijdou v podstatě o svý auta postupně, což je asi pravda, protože, ale to budu už říkat v jiný části, v jiným tom a tak. Já myslím, že tyhle videa by si mohli užít i levičáci, i pravičáci, protože jak vidíte, tak já tím, že jsem ekologicky zaměřena, tak mě vlastně svým způsobem některé ty věci jako přijdou celkem OK. Ovšem, jak jsme říkali, jo, jako s řadou mých přátel jsme i říkali, jako, že ta Green Deal vlastně, když se na to člověk přečte to úplně původní čistou ideu, že vlastně net proti tomu jako nic nemáte, jo, stejně jako proti těm 15-minutovým městům, je to vlastně jako hezká koncepce, přirozená, to vlastně chcete, jo, mě už ty velký města taky štvou, jo. Já už jsem občas na Londýn dost jako alergická, ale prostě jako na všechny, úplně nejradši bych se zavrtala do vesnice nějaký, ale problém je prostě v tom, že ta implementace toho je fakt absurdní. Jo. Jo, prostě Green Deal, jasně, v pohodě, prostě zastavíme těžbu uhlí, jako pravdě řečeno je fakt blbý furt do té země vrtat, ono to dělá ty otřesy, navíc potom, když se to uhlí pálí, jak je z toho fakt hnus, jo. Teďko vidíme vždycky, jak lidi prostě všechno, co můžou, spálí, že jo, teď najednou jsou ty popelnice. Když jsem byla v Česku hlavně, tak jsem to tam viděla, jak ty lidi ty popelnice fakt jako spálili. Je zase tady v tom městečku nějak úplně malinkým ztratila asi, jako kudy kam dojdu, jo. No takže asi tak, no. Takže vlastně, jo, lidi, těžko prostě říct, no. Protože i dobrá myšlenka v rukou Evropské unie je schopná být zprasena natolik, že by to normální člověka ani nenapadlo, jo. Nikdo nedá dělat tolik škody jako Evropská unie.
Takže jako s celým tím svým systémem absurdním, jo? Nebo to, ne, to není to uní to těma lidma a tím systémem, který vytvořili, prostě úplně absurdní, kde levá ruka pomalu neví, co dělá pravá, fakt se jde někde do Bruselu podívat, jak tam funguje. No a jak se třeba nenávidí, jako, a hlavně vtipně, jak teďko se projelo, jak se vlastně nenávidí eurokomisaři s europoslancema, oni se fakt nesnáší. No a eurokomisaři mají pocit, že v parlamentu evropským je strašný chaos, jsou tam magoři, což možná mají asi pravdu. Ale jako to je úplně jedno, jo, oni jsou tam všichni takový specifický. No, a takže jenom, abych to prostě řekla, jo, takže prostě jako hezký, uhlí prostě čau, akorát prostě si zničíme ty jaderné elektrárny. Takže místo, abychom si teda udělali ty jaderné elektrárny, které by mohly být docela fajn, psajku, a tak ne. Snažit se o nějaký mírový řešení, abychom měli aspoň trochu plynu, který pořád jako přece jenom je taky trošku ještě ekologický, taky ne. Nejlepší je prostě, nejdůležitější je vyhrát, vyhrát, vyhrát. A no, ale dobře, tak ten plyn by byl stejně jenom dočasně, dobře. Ale zničili jsme si prostě ty elektrárny, no. A neřeší se hlavně, nikdo neřeší, že by se nějak stavěli nebo něco. Takže, jo, prostě dobrý nápad Green Deal, ale pak vlastně zjistí, že neví co, a pak stejně šudlají plyn z celého světa a každý potom stejně doma v kotlíku spaluje a ještě v kachlových kamnech a kdo ví, co uživí. Takže prostě Green Deal prostě, no prostě jak říkám, jo, dobrá myšlenka, ale totálně zničená a samozřejmě všichni jsou naštvaný, vytočený, no a tak dál, no. Spalovací motory. No taky nechcete spalovací motory, že jo, prostě je to otravný, taky dělá to prostě hluk, dělá to smrad, no, tak nemáte to rádi, no, ale co prostě se dá dělat jinýho, no. Takže budou elektromotory, fajn, ovšem zjistí se, že budou moc být jenom pro někoho, takže evidentně prostě těch aut bude málo a já budu dělat teď o té dopravě a tam uvidíte, že prostě na silnicích, já jsem vám vlastně už udělala video o dopravě, jo. No, já jsem už udělala vlastně, akorát jsem chtěla ještě tam něco dotočit. Tak jo, takže mějte se hezky. Hezký den vám přeju. Přeji Janina z Londýna. Tohle bylo teda hodně dlouhý, jsem chtěla dělat kratší video. A netěšte se na 15-minutová města. Podle mě většina českých měst 15-minutovýma městama je přirozeně, není třeba je dělat. Spíš jako, no, to, ať se rozčtvrtějí v Prahu, ne? Tu můžou do městských částí. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna, protože přece Praha a láska vítězí nad vsí a nenávistí, ne? Jak jsme se dozvěděli o těch největších špiček českých. No tak, já bych udělala 15-minutový města z Prahy. Šup.